V žateckém parku proběhly tradiční závody cyklistů. Ty byly v roce letošním pojaty jako závod pro mladší generace. Z tohoto důvodu vzniklo také pojmenování Žatecký cyklista junior 2024. Tak dneska mají děti možnost si pěkně zařádit v žateckém parku. Jak to vnímáte? No, vnímám to velmi pozitivně. Je to pátý ročník už. Letos poprvé zkoušíme trať v jiném parku, v tom horním. Jsem za to velmi rád, že kluci, co to organizují, v tom pokračují a budou v tom pokračovat. Tak chtěli jsme vyzkoušet horní park. Zvolili jsme variantu závodu vyloženě pro děti a juniory. Z toho důvodu, že do budoucna bychom chtěli ty parky propojit tak, kde budou zase soutěžit a závodit i dospělí cyklisté. Máme takřka 70 dětí, které se zúčastní dneska toho závodu a přeje nám počasí, to je hlavní. A já jsem rád, když vidím, ty děti jsou spokojení a rodiče taky, takže pojďme do toho. Jako já si myslím, že žatecký cyklista už si vybudoval určitou tradici, takže ten zájem máme a jsme za to velice rádi. I v letošním roce si závody nenechala ujít řada závodníků v různých věkových kategoriích, a to většinou i v doprovodu svých blízkých. Tak ahoj, jak se jmenuješ? Lubošek. Hele, Lubošku, prosím tě, co to máš za kolo? Hulk. Jo, ty máš Hulk helmu a kolo máš jaký? To máš odrážedlo nebo šlapadlo? Odrážecí. Jo, a umíš jezdit rychle? Umím. A ukážeš nám to dneska? Jo. A víš, jaký máš číslo na tom odrážedle? 7. Je to super, protože ty děti moc toho nemají tady co dělat. A tady to teda už stával brzo a strašně se těšil, že bude tady ta akce. Tak kdo s vámi dneska přijel teda? Přijela. Jeho sestra tady, Anička, a tady malej závodník Lubošek a jeho sestřenice Penelopka. Penelope, prosím tě, seš tady poprvé nebo už podruhé? Poprvé. Poprvé. A co myslíš, vyhraješ? Jo. To možná doporučit těm, kteří chtějí si zazávodit, jaké ochranné pomůcky nebo čím se mají vybavit? No tak určitě základem je správná a dobrá helma. Potom je také dobré využívat cykloservisu na pravidelný servis vlastního kola. No a na ty nejlepší čekalo poté i ocenění v podobě diplomu a medaile. Adam dostal. My jsme se tady někde zákulisí odborníky dozvěděli, že Adam dostal, se účastnil i běhu dole u řeky Kisvalde, kde byl stříbrný, teď získal zlatou. Závěrem dodejme, že letošní ročník závodu Žatecký cyklista junior je nejenom výzvou pro jezdce, ale také příležitostí pro fanoušky cyklistiky, kteří se mohou těšit na adrenalinovou atmosféru, soutěživého ducha, ale i nadšení ze sportu.